Dobré odpoledne. Já jsem moc ráda, že jste přišli na moji přednášku o mojí cestě za mlékem. Teďka už ta cesta bude i vaše. Já se vás na začátku zeptám, kolik z vás slyšelo dokument rozhlasový Cestou mléka? Výborně. Já jsem ho původně nechtěla pouštět, ale alespoň z části ho tady pustím. Já jsem velmi ráda, že tady jsou i děti. A musím ale předeslat, že to je trošku drsný chvílema, ale děti to velice dobře snášejí, i moje děti to viděli a přežili to a myslím, že to je jenom ku prospěchu věci, jenom na to chci upozornit. Já jsem dlouho člověk vegetarián a krátko člověk vegan. A já jsem se k veganství dostala až právě skrze svoji cestu za mlékem. Když jsem prohlédla biznis a teď nechci říct to slovo, ale se řeknu, prostě tu špínu, která za tím mlékem je. A myslím si, že jsem i spoustu kamarádů ovlivnila, kteří vůbec netušili, co za tím mléčným průmyslem je, že do dneška nebo od toho momentu už mléko nepijí, tak uvidíme, jestli jste vegani, jak to bude s vámi. Já jsem přišla nepolíbená do zemědělského družstva v Dolním Újezdě, což je jedno z největších zemědělských družstev na výrobu nebo na chov mléčného skotu. A vůbec nic jsem nevěděla. Já jsem tušila, že to není úplně v pohodě, ale nevěděla jsem, jak to chodí, takže jsem se docela naivně ptala. A měla jsem to štěstí, že mě velmi upřímně ti lidé odpovídali. A já se tomu dneska divím, že mě vlastně dovolili natočit zvukem to, co jsem natočila. A já jsem teda částečně natočila i video, který se nikde zatím nezveřejnilo, protože to je moje soukromé video. Já jsem ho z poloviny točila tak trochu na tajno, protože jsem se bála. Ale pak jsem vlastně zjistila, že těm lidem to tolik nevadí, protože oni to necítí, že vlastně dělají něco špatného. A až ten dokument byl hotový, tak jsem musela taky sebrat odvahu jim říct, že ten dokument je hotový a že se bude vysílat a poslat jim odkaz. A hrozně jsem se toho bála, jak na to budou reagovat. A oni vlastně až z toho dokumentu trošku taky prohlédli a dostali tu zpětnou vazbu, dostali to zrcadlo, do kterého se museli podívat. Bylo to trošku nepříjemné, ale víceméně všichni to přijali, nikdo mě nezažaloval. Protože já jsem na nikoho netlačila a ten dokument opravdu vznikl prostě plně čistě, bez nějaké předpojatosti z mé nebo z její strany. Tak, já vám pustím upoutávku k tomu dokumentu, která je tedy video, ale v tom samotném dokumentu ta pasáž chybí. Je to taková drsná pasáž a do toho dokumentu se nedostala, protože nedosahuje té zvukové kvality, který Český rozhlas po mně požadoval. Takže bohužel je to škoda, ale není tam, nicméně je v upoutávce, takže si ji můžeme pustit. Kde to píš? No a teď máme telící páku a pomocí ní to musíme vytáhnout. Když jim tohle bereme, jo, tak to vyváděj, když si toho takhle necháme, jim volízat a jdou po člověku, jo, ale že bych viděla, že by teda jako slzy, to nevím teda, to jsem si nikdy nevšimla. Je to jako u lidí. Žena má mlíko pouze, když porodí. Jinak ne. Já nevím, jestli jste to dobře slyšeli. Bylo to dobře slyšet? Jo, já to tady moc dobře neslyším.
Tak asi jste pochopili, co za tím biznesem je v první řadě. Krávám, abychom my mohli mít mléko, se musí vzít tele a my potom pijeme to mléko místo těch telat. Ty telata se berou takto násilným způsobem, protože ty kravíny samozřejmě hospodaří s minimem peněz, takže je tam jedna takováhle paní, která prostě to tele musí odtáhnout, protože nic jiného nezbývá. Já jsem jí nabízela, že jí pomohu a ona říkala, to nemá smysl, to bychom si jinak neunesli, to tele, to prostě vím, že se to takhle nemá dělat, že ho nemám tady táhnout po podlaze, ale to prostě jinak dělat nemůžu. Takže ho odtáhla, protože jsem to natáčela, byla jsem tam tomu přítomná, tak to tele nechala tou kravou olízat, ale ani to se nedělá. Přitom pro to tele je to velice důležité, aby vůbec přežilo, protože se prokrví, zkrátka očistí, rychleji oschne, ale protože ty krávy strašně vyvádí, je to opravdu životu nebezpečné těm chovatelům, kteří tam u toho porodu jsou, tak oni ho se snaží co nejrychleji separovat, aby zkrátka ta kráva co nejméně, když to tak řeknu lidově, jančila. Můžeme si pustit teda kousek toho dokumentu a k tomu porodu se asi ještě vrátíme. Pro mě to byla zásadní věc, kdy se to ve mně všechno zlomilo a kdy jsem si vlastně uvědomila, že to mlíko je mateřské mlíko a že patří těm telatům a nepatří nám lidem a že my ženy taky máme mateřské mlíko. Ono, že vlastně veškerý mlíko je mateřský. Ono s tím souvisí i to, že já jsem ten dokument původně zamýšlela udělat jako paralelu toho zvířecího mateřského mlíka a lidského mateřského mlíka, protože jsem zrovna v té době kojila svoje první dítě a tak se mi to jako hrozně dotýkalo. A tak jsem aspoň potom udělala na zeleném trhu ochutnávku mateřských mlék, včetně toho lidského mateřského mléka. A měla jsem tam nějaký kravský, kozí, a kočičí a lidský mlíko a byla jsem překvapená, že lidi docela reagovali vstřícně, že vlastně to pochopili, o co tam jde, že každé to mléko je mateřské a že ho prostě pijeme, když nám nepatří. Tak, jak teďka z toho ven tady? Vyskočím. Už to vidím tady. A tady byl někde nachystaný. Vše, co děláme, děláme s láskou a péčí. Poctivou smetanu na váš stůl přinášíme už víc než 60 let. Cestou mléka. Dokument Ivy Strnadové. Krávy jsou skoro to samé, co lidi. Ty krávy tam, já nevím, jestli jsi to všimla, že jak chodí v těch uličkách, jak chodí v těch sračkách, tak oni se často jako rozštípnou. Jo? Oni se skmeknou tak, že se tu pánev rozseknou. Což se jako stává, že jo, dost často. No to je prostě průběh toho velkochovu, že jo, se ztrátama se počítá. Dobrý den, Iva Strnadová. Pane Kabrheli, tak já už jsem asi tady, předpokládám, u vrátnice. Jo, bezva. Děkuju zatím, nashle. Zemědělské družstvo Dolní Újezd. Dobrý den. Zdravím. Dobrý den. Jdem na kravín? Jdem na kravín. Máte tady strašnou zimu. Jo, to já vím. To je vyprná hůrka. Tady to je prostě akordisko, ono kouká. Teď si zaprůvím. Teď ještě jak si chramože poprchá. No a vy jste údajně největší výrobce mléka, nebo jeden z největších v republice, je to tak? Mm-hmm. Platí to? No co se týká kvóty, tak na IČO určitě největší. Mm-hmm. Protože vlastně máme někde kolem 20 milionů litrů mléka, roční dodávku, no. Ale jinak máme 4 kravíny jako podnik. Bej bývá mezi krávama a on si sám vyhledává ty řídící se krávy, jo.
což v některých stádech se třeba praktikuje tohle taky, ale tady to tak není. Sem přijede inseminační technik a oplodňuje on. A i v těch velkochovech to tak bývá s těma víkama? To asi bývá spíš těch menších. Jako... V Ostřetíně tam mají víc krav než my, ale tam mají bejka, mají ho v jedné skupině, kam dávají krávy, které jakoby nechtějí zabřeznout po té inseminaci a většinou ten bych si tuří pohlídá líp, že jo, než to pohlídá člověk. Takže tam dávají takový, ty, co mají nějaký problém a když ani bík nepomůže, tak pak musí na ty jatka. V Česku se každý den narodí víc než 800 telat, která jsou vedlejším produktem mléčného průmyslu. Malí bíci putují záhy na jatka. Jalovice jako potenciální dárkyně mateřské tekutiny musí co nejrychleji zabřeznout. Pokud se jim to nepodaří, čeká je stejný osud. Normálně jdou přední nohy a hlava, ale teď to je otočený, takže půjdou nejdřív zadní nohy. A to se musí spěchat, protože... Tak, to byl takový úvod k tomu dokumentu a teď se dostáváme k tomu porodu, který bych vám chtěla pustit tak, jak jsem ho natočila. Je to teda natočený tak, že jsem v jedné ruce měla tágo s mikrofonem a nahrávala jsem zvuk a na krku jsem měla pověšený fotoaparát a snažila jsem se to nějak natočit, takže podle toho to vypadá. Ale myslím, že je to docela silný to vidět vlastně celý ten proces, když je to asi daleko, není to tak drsný, jak to asi bývá, protože říkám, ta kráva to tele mohla aspoň olízat tady v tom případě. Tak. OK. Chcete, tak si sem pojďte dolů. Já jsem... Hlavně, že ona nebučí. Tak je to o tom oddělení, jo? To tele už se narodilo a teďka vlastně ho budou separovat. Nevychází placenta nebo něco takového. Jo. Aha. Nemůžu vám pomoct. Ne. A teďka se dá na to sušení, jo?
teď ho jsem tady pod světlo, bude zde pěknou mu pupek. Mm-hmm. No tak. A ono se ještě... No, takže takhle ho tam dají pod ty světla, aby rychleji uschlo a mohli ho vlastně dát do těch kotců, který asi možná znáte. To jsou takový ty 2x3 metry domečky, v kterých ty telata jsou sama. Já když jsem se ptala, jestli jim to jako nemůže vadit, že nemůžou běhat, že tam jsou prostě v takovým malým prostoru, tak oni se začali jako smát, ty zootechnici, a říkali, teď oni tady jsou jenom měsíc. Jo, takže ten jejich přístup je trošku prostě už jakoby zdegenerovaný, nebo oni to tak jako prostě nevnímají. Mně to třeba přijde šílený, že tam jsou měsíc. Pak mi třeba se snažili vysvětlit, že tenhle chov už je vlastně strašně moderní, protože je to takzvaný welfare chov, o tom se taky možná už slyšeli. Oni, aby ta zemědělská družstva dostávali dotace, tak se z nich stávají tyto welfare chovy, což znamená, jako, že to jsou chovy, které jsou přívětí k těm zvířatům. A to třeba znamená to, že ty krávy nestojí na betonu, ale mají tam gumy, jo? Že nestojí na tvrdém. Ale ty gumy oni zase mají jenom u těch žlebů. A to mají z toho důvodu, aby se drželi právě u těch žlebů, protože té krávě je strašně nepříjemný stát na tom tvrdém betonu. Takže ona opravdu jde radši na tu gumu a je to pro ní příjemnější. Ale zase pro ty chovatele je příjemnější, že ona žere a tím pádem dává víc mlíka. A zrovna tak je to s těma telatama. Jo? Aby to bylo pro ně snesitelnější, že jsou v těch kotcích a jsou odloučený a jsou sami, protože krávy jsou stádovitý zvířata, tak aby to vůbec nějak zvládli, protože tam je i docela vysoká úmrtnost, tak oni jim dělají takový okýnka, nebo musí jim udělat okýnka do těch budek, aby viděli na sebe navzájem ty telata. Ale zase, ty telata, když se vidí, tak oni hrozně touží se dotknout. Jo? Oni prostě vyplazují ty jazyky a snaží se dotknout toho druhého v tom kotci. A to oni zase nesmějí, protože by přinášeli nemoci. Takže oni je držejí tak daleko, aby jako vlastně skoro na sebe dosáhli, ale nedosáhnou, jo? Což mi vlastně přijde, že je daleko horší, než kdyby snad jako ty sousedy svoje neviděli. Já samozřejmě řeším v tom dokumentu i to, že ty výkupní ceny toho mlíka jsou strašně nízký a že vlastně ptám se sama sebe, jak je možný, že si v supermarketu můžu koupit krabici mlíka za 10 korun. Jo, když je to vlastně mateřská tekutina, tak strašně drahocená a ještě ji piju jako nějakému telatu, který potom prostě třeba zemře. Oni jsou napájeny totiž... jako náhražkama, jako my krmíme děti sunarem, tak oni jsou vlastně taky ty telata krmený sunarem, protože je to zase, je to levnější. Jo? Ty zemědělské družstva mají opravdu, jsou jako, nejsou výděleční, jsou prodělečný, protože to, ta výkupní cena toho mléka je prostě strašně nízká, takže šetří, kde se dá. Jim se nevyplatí zkrátka od těch krav jim to mlíko těm telatům dávat. Pro ně je levnější jim dávat tu náhražku, ale to zase nedosahuje kvality toho mateřského mlíka. Jo? Takže těm telatům hrozně chybí spousta prvků, který by prostě v tom mlíku měli mít. To je asi na další diskuzi. A taky pijou mlíko, který je zasáhnutý antibiotikama, protože ty krávy v tom velkém kravíně mají záněty těch vemen a to se děje velice často. Oni mi dokonce řekli, že není týden, aniž by ty krávy nebyly léčeny antibiotikama, nebo některá z těch kráv, prostě nebo skoro není den, kdyby se tam nepíchala nějaká antibiotická dávka těm krávám kvůli těm zánětům. Takže toto mlíko, který nemůže jít do mlékárny, jde těm telatům, se skrmuje prostě telatům, takže telata pijou, buď pijou tu náhražku, která je absolutně jako nedostačující, co se týká živin, anebo pijou teda většinou tyhle ty antibiotický mlíka, které prostě jsou úplně špatný. Takže to je celý zacyklený a býci samozřejmě ty nemají skoro žádnou hodnotu, jo, protože to nejsou žádný plemenní býci, kteří by byly právě používaný k inseminaci, ty jdou vlastně v podstatě hned na jatka a jalovice
teda dostanou šanci, pokud se uchytí. Jo, pak jsem se samozřejmě ptala, proč, nebo kolikrát by třeba to tele se od té mámy během dne napilo v přírodě, kde by to všechno probíhalo přirozeně. Tak jsem vlastně dospěla z nějakých různých zdrojů k číslu asi, že by to mohlo být až 16krát denně, že by se zkrátka jakoby kojilo to tele a vlastně upíjelo té mámě z toho vemene to mlíko. Jenže to si samozřejmě tolikrát dojit nemůže žádný zemědělský družstvo dovolit, takže oni nahání ty krávy na dojírnu maximálně 3krát za den, a to je hodně výjimečný. Většinou je to 2krát za den. Takže ty krávy mají prostě už ty vemena úplně obrovský prasknutí, hrozně je to bolí. A oni vyloženě jako teda se těší na tu dojírnu. Já jsem to teda taky natočila pro ilustraci zase takovým jako prostě punkovým způsobem, protože to asi ani nevěděli, že to točím. Tak si to zkusíme pustit. V tom vemenu je zhruba 35 litrů mlíka, co ta kráva prostě nese. A jako z toho jsou ty záněty, z toho jsou vlastně všechny ty problémy, protože ta hygiena tam samozřejmě není kdo ví jaká, takže ty krávy docela trpí. A pak tady je ještě vlastně, jak se nahání, tak tady žádná guma není, jo? Je tam beton, to je vidět. A právě to jsou ty největší úrazy těch krav, kdy oni se tam opravdu jako rozpůlí, rozseknou, spadnou, skolabujou a takhle většinou mléčná kráva končí. Ona nekončí na jatkách, ona končí tak, že prostě skolabuje, že ten organismus je tak strašně vyčerpaný, že zkrátka už umře tím vyčerpáním. Když jsem se zase ptala, kolik se dožije kráva let v přírodě, tak se může dožít třeba 20 let, nebo třeba nevím, 16 až 20 let, těch 20 let možná maximum. V kravíně měli nejstarší krávu, co si pamatovali, bylo 7 let. Prostě ty krávy jsou opotřebované, protože oni porodí a hnedka, jak můžou zabřeznout, tak zabřeznou a zase porodí. Vychází to asi, že rodí jednou za 400 dní, jo, a jsou těhotní stejně tak jako lidi, jako ta paralela tam je podobná, takže s tím můžete srovnat, že vlastně oni dojí tyhle ty hrozný jako množství mlíka, ještě u toho jsou těhotný, pak porodí a zase dojí, jo? Takže prostě ten jejich život moc jako krásný není. Já tady mám ještě, tady zrovna v tom nahánění, tak natočenou tu zootechničku, která mě tam ukazuje, já vám to pustím, to najdu. Pardon. Proč mi tam nejde zvuk? Něco jsem udělala. Nahánění. To nevadí, já vám zatím budu povídat.
Tam, já jsem vám chtěla ukázat scénu, kdy ty krávy prostě jdou nejdřív z jedné strany, zleva třeba, a pak jdou zprava, takže ty, když jdou zleva, tak ty zprava se na ně dívají. A tam vznikl takový okamžik, kdy se tam jedna kráva zastavila a dívala se na tu druhou krávu. A ta zootechnička mi říká, no tohleto je dcera té krávy. My jí říkáme, já nevím, nějak, už to nepamatuju, a já vždycky nevím, jestli oni se poznají nebo ne. A vlastně mi to přišlo jako, že jasně, že se poznají, jo, je to tam je jako, ten vztah tam byl prostě jako cítit. A pak jsem točila na menší farmě u paní, která chová asi 40 kusů dobytka a zkrátka snaží se to chovat, není žádná bio, nemá žádný certifikáty, ale zkrátka zdědila statek po svých předcích, hrozně se toho váží a celý život vyrůstala se zvířatama, takže jako má k ním takový jiný vztah a pracovala i v kravíně a právě z těch důvodů, který já tady jako říkám, tak ona z toho kravína odešla. A ona mě jako, ona vůbec nezaváhala, ona říkala, jasně, že to ty krávy vědí, jasně, že to ty krávy cítí, jako to jako vůbec o tom nepochybovala, jo, a to je člověk, který se celý život v tom zemědělství pohybuje, takže se mi věřila. Navíc v tom dokumentu je takovej silný moment, kdy ona mě na otázku právě toho citu, když jsem se ptala, jak to teda ty krávy mají, když jim seberou to tele, tak jako co vlastně jako ta kráva si cítí, tak ona mi říkala, že cítí to, co člověk a že ona přišla o dítě. Když prostě porodila své druhé dítě, tak druhý den v porodnici zemřelo a ona se vracela z té porodnice bez dítěte a ona to úplně bez ostychu prostě přirovnala k tomu, že když těm kravám prostě takhle umře, ona teda neřekla, když jim ho vezmou, když jim ho jako odeberou, řekla, když té krávě umře jako tele, tak oni ho taky ho hledá, taky prostě jako tam to pouto je tý matky a taky prostě jí chybí, jo, že ví, že porodila, jo, že tam někde má být tele a není. Takže já o tom dneska taky jako vůbec nepochybuju, že to ty krávy tak mají, navíc to jsou tak společenský jako tvorové, že stádovití, že prostě to pro ně musí být těžký. Nejde nám to, to nevadí. Chcete se na něco zeptat, protože to je hrozně moc, co bych mohla povídat a možná je něco specifického, co by vás zajímalo, tak se můžeme ubírat tím směrem. No, bohužel je to ta lepší situace. To je lepší kravín, protože je tak obrovský. Není v takové velké ztrátě, protože mají i chov masného dobytka. A toto je lepší standard, toto je ten welfare chov, toto je ten chov, který je přívětivý ke zvířatům. Pak jsou chovy, kde jsou ty krávy uvázané na řetězu a vůbec se takhle nemůžou volně pohybovat. Jo. Ta kráva, když třeba rodila, tak protože to je nebezpečný a samozřejmě úplně nesmyslně jsou to řízené porody, jo, přitom ta kráva umí porodit určitě sama, tak i když jako ne stoprocentně, ale prostě jsou často řízený zbytečně, tak oni tu krávu uvážou asi na takovejhle prostě řetěz, aby ona se nemohla moc hýbat a nebyla tím pádem nebezpečná, takže ty krávy rodí tímhle způsobem. A ona mi tam právě když říká, možná spadne, jo? To se nedivte, jako, to se stane. Ale oni tam jsou velká zranění, když ta kráva kopne, takže to je prostě bezpečnostní jako opatření a nikdo se nad tím nepozastavuje, že by to mělo být jako nějak jinak. Povídejte. Ale když se vás zeptat, já jsem teda přišla až jako by na přednášku, protože mám kamarádi vegani, kteří někoho chovají, co se píše jako alternativní stravy, tak já jako nepiju, ale piju jenom kávě. Tak bych se jenom chtěla zeptat vás jako člověka, který to vysvěděl, vzdělí, jsou to prostě informace, které jsou nepodložené na pravdě, že se traduje, že pravda jako je jako něco, co člověk potřebuje jako zdroj bílkovin. A naopak teda bylo několikrát řečeno, a podle videí, co jsem jako udělal, tak si myslím, že jako člověk nepotřebuje. Tak jo, jestli
Já si myslím, že mléko člověk potřebuje. Já nejsem odborník na výživu, ale potřebuje, když je malý, když je kojenec. Ne, myslím si, že mléko, jako veškeré mléko, jakékoliv mléko, od jakékoliv bytosti na téhle zemi, je mateřský mléko a mateřský mléko patří dětem. A dospělým prostě, dospělí ho, jako buď ho mají pít od svého druhu, jako my bychom měli pít teda, když už tak lidský, a je hrozně zajímavý právě jako to tabu, jo? Že my klidně pijeme kravský mlíko z toho vemene od té krávy, kde má cucat to tele. A to ani dokonce, to mlíko nemá složení, to, který potřebuje naše tělo. To složení toho kravského mléka je pro to tele, který prostě musí mít jiný vlastnosti, to tele, když se narodí, tak ono je hodně tučný třeba to mlíko, protože to tele potřebuje se rychle postavit a o sebe se postarat. Když to člověk to takhle nemá, jo? Člověk má v mlíku, zase tam máme hodně sacharidů třeba, protože zase jako potřebuje jako fungovat ten mozek a vyvíjet se ten mozek. Jo? Ale já nejsem na to odborník, to jenom, já jsem ještě totiž následně točila dokument, který se jmenuje Tekutá láska, a je to tady dokument o lidském mateřském mléku. Takže něco málo jako o tom vím, ale tohle to je můj názor, že mateřské mléko patří prostě dětem, anebo pijeme mléko svého druhu. Na tu veganskou stravu právě z důvodu toho jako mléka a sýropy toho. A pak jsem se doslechla, že kráva produkuje nějaký hormon, který vytváří tomu teleti závislost na tom mléku. A i ta kráva jako v přírodě to dávku potom jakoby snižuje, aby se to kráva, aby jakoby to tele neuteklo daleko od té krávy. Je na tom něco pravdy, já jsem potom nikdy už nedohledala nějaké informace, tak jenom jsem si chtěla zeptat, jak to teda je. Já tohleto jsem nikdy neslyšela, tak to podaný, ale můžu vám říct, jak to funguje s lidským mlíkem, ale pravděpodobně to bude hodně podobný. Je hrozně, každá žena má mléko specifické pro to konkrétní dítě. Jo? To určitě to tak je i u těch krav. A je hrozně důležité, aby to dítě mělo kontakt s tou matkou, oblízlo tu bradavku, tím pádem prostě jde nějaký signál do mozku a to tělo té matky dokáže vyrobit mlíko na poptávku toho dítěte. Takže to dítě bude nemocný, tak se budou vytvářet víc látky, prostě nějaký, nebo bude slabý, tak zase bude víc tučný. A tak to jako bude asi podobně fungovat v té přírodě. No. Ale ještě možná, co je důležité zmínit, že se musíme uvědomit, když se bavíme o těch kravách, že jsou mléčná plemena a pak jsou masná plemena. A funguje to trošku jinak. Jo. Ta mléčná plemena jsou vyloženě vyšlechtěná na prostě vysoké množství mléka. Ta kráva běžně v přírodě by 35 litrů dvakrát denně prostě nevytvořila, jo. A to je slepá ulička, je to hrozně velký problém, protože jak z toho teďka ven, jo, ty krávy už jsou tak, oni už to mají prostě tak naprogramovaný v té hlavě, že oni vlastně se stává i to, že oni vůbec nemají zájem o ty telata, jo, že oni už mají fakt v hlavě jenom jako mlíko, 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 mlíko. A to mi teda říkali i ty zemědělci. A ty jalovice kolikrát porodí a oni si toho telete ani nevšimnou, jo, že prostě až ty druhý porody, když už jako vlastně jako vědí trošku, zažijou nějaký šok, tak oni se potom brání, ale i tohle se prostě děje, že jsou takhle vyšlechtěný a mají v mozku jenom, že mají prostě dojít takový množství mlíka. A třeba ta paní, která chová těch méně kráv, kterou tam mám v tom dokumentu a žije s těma krávama a má je všechny pojmenovaný jménama, tak ona prostě sama mě říkala, že
že jako víc si teda nedovolí, než je pojmenovat, jo, nechce s nima mít zase až tak jakoby úzký vztah, ale že i kdyby vlastně to tele tam nechala u té krávy a nechala ho upíjet, to mlíka, že by třeba upilo 8 litrů, měsíční tele by upilo 8 litrů za ten den té krávě, přitom ta kráva je schopná vyprodukovat 60 litrů, takže by ten zbytek jakoby si vzala, že to vlastně je nemožný, protože to je taková nadprodukce, že ta kráva by měla záněty a zkrátka trpěla by. Jo? Prostě už je tam taková nadprodukce, už je to tak přešlechtěný, že vlastně z toho není moc cesty ven. Že ani to, že by tam to tele nechala, tak prostě vlastně by to ničemu jako nepomohlo. No. Což je jako pro mě jako hrozně depresivní, protože mám pocit, že z toho moc jako není cesty ven, kromě toho, že to nebudem pít. No. Ještě něco? Je pravda, že vlastně ani nemáme enzymy, které by jako rozkládají to kravské mléko. Já zase nejsem odborník na výživu, tak já to tady nechci tvrdit, ale určitě máme enzymy na to, abychom rozkládali lidské mateřské mléko, jo? A prostě to je určené nám a prostě to složení je stoprocentně úplně jako jiný. No, jako nelze ani to, že třeba jsou nějaký bezlaktózový, myslím, mlíka, nebo tak to tomu nepomůže. Tam prostě to mateřské mlíko, třeba lidské mateřské mlíko má asi 2500 různých složek, který byly zatím jako rozpoznány, jo? Ono jich je pravděpodobně daleko víc, ale tam je prostě 2500 látek různých, jo? Vitamínů, minerálů, všeho možného, jo? To je prostě jenom pro ty lidi. A jenom tak pro srovnání, že ta umělá mléka třeba mají 40 těch složek, protože to je nevyrobitelný, jo? Ty látky na imunitu, to ničím to nejde uměle vyrobit, to nejde nahradit, jo? Proto i ta úmrtnost těch telat je docela vysoká, protože oni mají mlezivo jenom buď při tom prvním nadojení, po tom porodu, maximálně někde dávají 2 dny ještě mlezivo, jo? Což je mlezivo je mlíko, který je právě úplně to první mlíko, je tam nejvíc těch ochranných imunitních látek a oni prostě to dostávají maximálně, říkám, ty 3 dny a potom už jsou na tom sušeným mlíku nebo antibiotickým mlíku, takže samozřejmě tam úmrtnost těch telat je poměrně vysoká i z tohohle důvodu. Oni to vědí, ty zemědělci, ale pro ně to je opravdu vedlejší produkt jako celého toho, jo, průmyslu. Jim stačí pár jako dobrých jelovic, který prostě budou takhle dojit. Jim třeba tam jedna kráva nadojila na jeden, myslím, nádoj 80 litrů, že prostě ze sebe jako dostala. No. Tak jako to je pro ně, prostě ta čísla jsou pro ně důležitá a ty životy těch telat ne, no. To, jako říkám, když je to bíček, tak mléčný bíček, tak ten je úplně k ničemu, protože on není na maso, on nemá prostě to kvalitní maso, on ani nemá ty dispozice k tomu, aby přibral a měl nějakou tu jateční váhu, takže pro ně absolutně bezcenný artikl. Prostě kus ničeho, kus hmoty. A je to jako u lidí, že se rodí půl na půl bící a malý, jako ta látka, jako kravičky? Je to jako, prosím, jestli je to jako u lidí? No jestli je to jako u lidí ten poměr, jestli je to půl na půl, nebo třeba už jsou tak přešlechtěny, že se rodí víc holek, nebo jak to nazvat, prostě krav? Ne, to já nevím, jestli se rodí, to ne, to se přiznám, že jsem se teda potom nepídil, ale myslím si, že to určitě jako to ovlivněný není, že jako jestli se narodí bík nebo jalovice, to oni jako nedokážou asi ještě zatím. Jestli se rodí víc jalovic nebo bíku, ne, to se asi jako v přírodě, všude prostě to je podobný. Jenom ještě možná k tomu oddělování těch telat, což prostě mě trápí nejvíc a nejvíc mě to zasáhlo, tak ještě mě vyprávěla příhodu právě ta farmářka,
když si přijela pro jednu masnou krávu na pole a chtěla si vlastně odvíst ty telata, tak jí ty telata zdemolovaly ten přívěs, v kterých jich je prostě chtěla odvíst. A ona to přikládala tomu samozřejmě, že s tou masnou krávou ty telata jsou, oni jsou, ona, ta masná kráva porodí normálně přirozeně na poli většinou nebo na pastvě, a pak s tím teletem je, myslím si, že dokonce až 8 měsíců, že je nechávají, a potom je teprve jako separují, a nebo prodávají. A ona se takhle právě přijela na tu pastvu pro nějaký to tele, oni takhle zdemolovali ten, protože chtěli za tou mámou, že jo? Protože tam ta vazba už byla tak jako pevná. A toho oni se chtějí vyvarovat v tom mléčném průmyslu, to prostě není možný, že jo, jak by to tam asi dělali, takže oni prostě ty teleta opravdu, ty krávy porodí a oni je odtáhnou. Někam prostě pryč, no. No, mě by zajímalo, kde se vlastně vzal ten prvotní podnět, že jste se rozhodla vytvořit takový dokument. Mám kamarádku, která je dlouho vegetariánka a dlouho veganka. A když jsme se bavili o mlíku, tak ona mi tady toto říkala. Ona mi říkala, no ale to víš, že mlíko, jakože to patří přece těm telatům a ty telata ho nemá. Já říkám, jak ho nemají, když ho mají od té krávy. A pořád jsem to prostě jako nechtěla přijmout. A byť ona mě to úplně říkala polopatě, tak jak já jsem si to potom natočila, tak já jsem pořád tomu nevěřila. Já jsem si říkala, že to není možný, to by nikdo neudělal. To je tak nehumální, že to prostě nikdo nemůže udělat. No tak jsem si řekla, že to jako zmapuju, že to zkusím, a já jsem ten námět dávala do rozhlasu, tak to vlastně taky jako nikdo netušil a všichni mě o toho zrazovali a říkali mě, to bude takovej zemědělský magazin, to nebudem dělat, to jako to. Já jsem říkala, já možná tam zatím něco jako bude a to. A musím teda přiznat, že mě docela zklamalo, že vždycky jako v rozhlase, když se natočí ten dokument, tak je potom taková jako rada schvalovací, kde se sejdou všichni ty dramaturgové a posuzují to, že oni to jako vlastně moc necítili, jo? Že oni vlastně mě jako říkali, že jim to stejně přijde trošku jako zemědělský magazín a že vlastně proč by to mlíko neměli pít, jo? Až potom jako na internetu vlastně ty reakce byly takový, že prostě hodně lidí to sdílelo a pochopili to tak nějak. A pak jsem vlastně udělala tu ochutnávku toho mléka a byla jsem pozvaná do DVTV a vznikl ten druhý dokument, ještě ta tekutá láska. Ono to všechno prostě spolu souvisí a všechno je to fakt o tom, že je to prostě mateřský mlíko a to je to téma vlastně. To je to téma, mateřský mlíko. No a ještě vlastně tam bylo jedno tabu, promiň, Ester, že když jsem ten dokument úplně poprvé dávala dohromady, jak jsem tady říkala, že jsem hledala tu paralelu s tím lidským mlíkem, tak mně se tam stalo to, že ta dramaturgině mě tam vyhodila jako pasáž, kdy mě tam jedna maminka vyprávěla, jak jela vlakem a neměla u sebe svýho 6měsíční miminko, hlídal ho tatínek, no ale prostě měla hodně moc mlíka v prsu, tak si pomohla, ostříkala ho tam do nějakého kelímku od kávy a přišla ta stévardka a odnesla ten kelímek místo prázdný, tak plný mlíka. A ona mi to tam vyprávěla a říkala, no tak to mě tak zajímalo, co se jako myslela, že přinesla kávu, odnesla mlíko. A mně to přišlo vlastně hrozně jako lidský a chtěla jsem to tam v tom dokumentu mít a ona mi řekla, ne, tohle Český rozhlas neodvysílá, tohle tam nesmí být, to je absolutně neetický, je to absolutně prostě zvrhlý a to ty lidi budou vypínat. A já jsem si v ten moment řekla, tak tady je to téma, jo. Tady, když na to je takováhle reakce, tak to prostě to téma je. Mě by zajímalo, jak těžký bylo sehnat ty zemědělce, kteří by byli ochotní v tom dokumentu mluvit. No, je to zajímavé, ale to nebylo vůbec těžký. Já jsem prostě zavolala, našla jsem si teda nějaký větší družstvo, zavolala jsem tam, řekla jsem, že by mě zajímalo, jakou cestu urazí mléko od krávy k nám na stůl a že bych to chtěla jako natočit a zmapovat. A oni řekli, jo, jasně, přijeďte, nemáme s tím žádný problém. A provedli mě opravdu celou tou výrobou. Všechno mi řekli, byli neuvěřitelně otevření, ale říkám, protože oni to vlastně nevnímali. Oni to pochopili, až když jsem jim to zrcadlo dala.
Ale já jsem hrozně ráda, že se mi to podařilo ten dokument udělat tak, že tam nejsou fakt žádné moje zásahy, že bych je jako to nějak zmanipulovala. Jako myslím si, že by to určitě napadlo, kdyby to tak bylo. A že všechno mi řekli prostě tak sami, no. Když se jich tam ptám, jako a to ta kráva jako nikdy nevidí tu modrou oblohu a tu zelenou trávu a oni se začnou smát a říkají, no to ne, to by byl průšvih, to by jsme je tady honili, no to vůbec, jo, nic mi je z kravína. Takže oni to takhle jako prostě brali, jo, nebo říkám, jako stěni brali, že v tom kotci 2×3 metry jsou jenom měsíc, jo, ty telata, tak z něho nic nejde. Je to o nějakém tom nastavení asi, nebo já nevím, jestli jsem přecitlivěla, ale mně to prostě přišlo hrozně jako, já jsem se taky smála, když mi to říkali, byli mi to vlastně, ale jako úplně jinak, jo. Já jsem potom, jako třeba po tom porodu, já jsem nespala, to pro mě byl tak hrozný zážitek, no to hrozný. A pak jsem se ptala ještě té paní, která to tam rodí, ty krávy 20 let, jestli by někdy chtěla porodit člověka. A ona mi říkala, no chtěla, ale já bych to asi nezvládla. A říkám, jak jako nezvládla, že rodíte krávy tady? No já bych to psychicky nezvládla. Já jsem chtěla být o porodu svojí dcery, ale prostě já bych to nedala psychicky. No a už jsme se teda k tomu potom nedostali, už potom se rodilo to tele, ale je to zajímavé, no, že prostě u těch zvířat to nevadí a... I když to jste to určitě viděli, já nevím, jestli to tam vidím jenom já, ale jste viděli, že ta kráva, že ona nevěděla, co se děje a že jí to tele odtáhnou, že ona těm lidem věří, to byla jako prvorodička, a ona těm lidem věří, takže ona ještě nejančila, asi možná, ale to bylo vidět, že ona jde za tím teletem, jo, prostě tam ten zážitek můj bezprostřední byl, teda jako opravdu jsem to tam cítila, že ona by to tam prorazila, kdyby mohla, jo, ale ona pořád ještě, ty krávy strašně těm lidem věří, oni je znají i ty jednotlivé zootechniky, kteří je navštěvují, vědí přesně, co se bude dít, jestli se bude dojít, jo, mají nějaké jako hodiny v hlavě už naučený a to mi všechno jako řekli ty zootechnici a bylo vidět, že oni s nima kontakt mají, že jako tam funguje vztah člověk-kráva. Ještě tam vzadu. Mě zajímá, jestli máte pocit nějaké spojitosti s tady tímhle, co se děje, s těma koncentračníma táborama a s kapitalismem? No, nemám. S penězma, se ziskem. Určitě v tom hraje roli zisk, to, že ty kravíny ty peníze nemají, ale zase si myslím, když jsme se teda bavili off record o tom, jak to třeba je v Rakousku, v kravínech, tak že ono to asi jde dělat jako jinak a lze asi získávat dotace i nějakým způsobem, kterými neumíme čerpat a asi tam nějaké cesty a rezervy ještě jsou. A já si ale vůbec nemyslím, že za bývalého režimu nebo prostě totality to bylo lepší, jo, vůbec. Ty lidi naopak, ty lidi, co přišli do zemědělství, tak ty o tom nevěděli vůbec nic. Jo, ty nahnali do JZD a ty vůbec s těma zvířatama neuměli zacházet, jo. Tohle jsou aspoň sdělaní jako zootechnici, kterým aspoň lze teda nastavit to zrcadlo, ale bojím se, že tam to ani takhle nefungovalo. To si jako nemyslím, že by v tom byl teda rozdíl, co se týká chování se k dobytku, že by to bylo lepší. To možná za první republiky, jako to asi... I když jsem to téma studovala, tak jsem narazila na knihu, která je z 30. let a jmenuje se nějak Kráva, myslím, že jednoduše Kráva, je to taková tenonká knížka, já jsem ji chtěla vzít a zapomněla jsem na to, protože je úžasná. A je to jako dopis od dětí, který píšou právě jako zemědělcům a píšou jim, že by se k těm krávám měli chovat jako líp a hezčej. A to jsou 30. léta 20. století. No. To původně bylo totiž i v tom dokumentu, jsem to tam citovala, ale už se to tam potom z časových důvodů nedostalo. Takže on je to prostě problém jako asi jako nejen dnešní doby. Já jsem se chtěla zeptat na informace ohledně hnisu vlastně v kravském mlíku. Jestli jsou teda nějaký ty limity povoleného hnisu, který se může dostat vlastně do toho spotřebitelského produktu?
Určitě jsou tam limity, jsou docela vysoce nastavený, jako každý stát to má trošku jinak. Myslím, že v USA je to vůbec nejvyšší jako povolený možný limit. A já vám teďka neřeknu přesně, kolik to je, ale vždycky přijede ta cisterna z té mlékárny, oni si to změří, to mlíko, a prostě odvezou nebo neodvezou. Jo? A to, co vlastně neprojde, tak jak jsem říkala, se skrmí těm telatům, protože to je nehodnotný mlíko, s tím nejde nic dělat, ale telatům se to dát může, že jo? Takže ty potom rostou na tom antibiotickém mlíku a pak nám dávají to mlíko. No je to prostě zacyklený, začarovaný. Ester, ty se chtěla zeptat. No to já si právě myslím, že ona nevěděla ta kráva, co se bude dít, a věřila té paní, jo, protože ta se o ní stará, a vlastně to jako je zrada podle mě pro ty krávy, no. Ale třeba jsem zase viděla lepší vztah. Na té malé farmě to taky tak fungovalo. Ona teda nechávala ta paní 24 hodin to tele u té krávy, právě z toho důvodu, aby se napilo toho mleziva. Přímo od té krávy, jak už jsem mluvila, že se zase tvoří, jo, že zase to není jedno, od jaký krávy to mlezivo je. Takže ona to těch 24 hodiny nechávala a potom ty krávičky, jako ty krávy měla v takovým volným ustájení na seně, jo, a ty telata měla bezprostředně u nich. Měla je taky v kotcích, různě velkých, to bylo takový jako to zvláštní, ale oni chodili každý den kolem sebe. Jo, a bučeli, a ona jako navzájem, a ty telata bučeli na ně, a ona mě říkala, oni se takhle povídají a oni jsou takhle spokojený. Je pravda, že jako to bylo trošku jakoby lepší, no. Jako ten pocit tam byl jako lepší, no. Ale prostě dospěla jsem k závěru, že ani žádný biomlíko, nebo prostě jako jo, tenhle ten přístup, že vlastně to není dobrý, a tak myslím, že tam jako není alternativa. Že biomlíko vlastně je jenom, tam je jedna nejzásadnější podmínka, že ty krávy, které dojí mlíko, nesmí být léčeny antibiotikama. To je ta nejzásadnější podmínka, ale nikdo tam nedává podmínku, že musí být na pastvě, jo, celý rok třeba. Taky vůbec nedošlo, nebo nedostalo se to do toho dokumentu, že ty krávy se odrohovávají, že jo? To je taky bolestivá záležitost, je u toho hodně krve a dělá se to zaživa. Jo, a ta paní, třeba když jsem se jí na to ptala, ta je farmářky, tak ona mi říkala, no mě to taky nedělá dobře, jako vím, že to pro ty krávy, jako, že je to jako bolí a to, ale já to musím udělat, protože oni by se zranili. Jo? A v těch velkochovech to mají tak vychytaný, že... Já jsem se tam ptala, protože jsme tam šli tou řadou těch kráv a já říkám, a tady některé ty krávy mají v nose, mají jako v nozdrách takový pichlátka, jo, prostě takový ostrý výběžky a jako kruhy, já nevím, jak se tomu říká, v těch nozdrách, no, jak měli dřív ty Pernštejně v tom znaku. Tak, no, tak to je proto, že ty krávy mají neukojenou potřebu se kojit, takže oni prostě cucají od sebe navzájem ty vemena, no a tak, aby to nedělali, aby toho mlíka neubývalo, že aby jsme měli víc mlíka, tak oni je takhle píchají do těch vemen vlastně, takže no, takže to je takhle jako nechutný. Ale nikdo to tak nevnímal, oni mi to úplně jako nic vůbec neskrývali nic, oni mi to řekli úplně normálně. No to je proto, protože prostě oni se odsucávají, tak aby se neodsucávali, ono je to potom bolí, když se píchnou, takhle tomu přistupovali, no. Že žádný problém natáčet. Teď možná po druhé, když bych jako chtěla natáčet a přemýšlela jsem o nějakém obrazovém dokumentu, tak možná by to byl větší problém, nevím. To je problém pro tebe, to vydržet. Protože já, jako myslím si, že máš super, nebo jestli to super zvládla v tom, jestli to podala, jak to podala, jak to získala informace. Já jsem nikdy neuměla tak to dělat. A já bych se to asi zvláznila, kdybych tam dělala tu paní. No asi kdybych byla vegan předtím, jakože jsem nebyla předtím vegan, tak bych to asi nezvládla.
Já jsem to mohla zvládnout jenom díky tomu, že navíc ještě jsem byla ta máma, že jo, tak jako jsem to mohla zvládnout jenom díky té nevědomosti a té víře, že to takhle nemůže být a vlastně mi to všechno došlo až post, jako. No a i dnes, když se dívám na to a zkoumám ty záběry, tak a už znám každou tu krávu, tak se mi to pořád dotýká, jako pořád, jako si říkám, jsem mohla něco udělat, nebo jsem se jako, no. Ale nevím, co bych jako mohla udělat, kromě toho, že teda jsem přestala pít mlíko, jako nevím, no vlastně, co člověk může víc udělat a dělat nějakou osvětu, ale je to hrozně těžký. Já mám dobrou zkušenost teda s tím, že kdo slyšel ten dokument, tak minimálně nad tím začal přemýšlet, ale je to těžký, no. A i jako co se týká rodiny, mý nejbližší, jako mý rodiče, to taky vlastně, oni asi jsou v té pozici, jak já jsem byla na začátku, že jim to říkám, oni říkají, ale to není možný. To takhle přece nemůže být. Mě by ještě zajímalo, jak si to teda ta paní, která k tomu přistupovala lépe, jak si to dokázala přece jenom obhájit u sebe, že? Že to všechno má ty informace v podstatě, ale stejně to dělá, tomu nerozumím. Ta paní je mě taky trošku záhadou, protože my máme velice dobrý vztah, jako do dneška, vždycky, když se potkáme, já jsem z Litomyšle, to není daleko ten Dolní Újezd a ona je z Makova ze své farmy a občas se potkáme a ona to vzala velice jako dobře, ten dokument. Ona to vlastně asi vnímá jako, že ona vystoupila proti tomu Velkochovu do jako nějaké proti, jako nějaká protistrana. Byť to tak není. Já jsem to sice původně tak zamýšlela, já jsem si totiž myslela, že ten dokument postavím tak, že bude Velkochov, to bude to zlo a bude prostě nějaká malá farma, kde se to bude dělat dobře. Takže já jsem potom zjistila, že vlastně to nejde, že v oboje je to zlo, že to tak nejde postavit. Takže já jsem to potom nakonec jako prolnula, jo, že občas je to z té farmy, občas je to z toho Velkochovu, ale ona to vzala takhle hrdinsky, no. Ale ona fakt ty krávy má ráda, aspoň jako, má je na pastvě, jo, nebo ona jim třeba maže vemena, protože ty krávy, když jsou na pastvě, tak oni se jim spálejí v létě ty vemena, mají tam jako normálně spáleniny, jak my se spálíme kůži, že jo, tak to vemeno má jemnou tu kůži, tak ona jim to maže opalovacím krémem a tak ona se o ně fakt hezky stará, ale... Ale stejně to dělá, tak kdybych já měla ráda děti a občas bych je jako zbyla, pak bych jim to namazala, že jo, tu ránu, tak... No, je jo, je to tak, Esten, no, je to tak. Přemýšlím, co tam ještě bylo takového, co se tam nedostalo, ono se tam toho nedostalo hodně, ale... Tak všechno. Jste přesvědčení, že mléčný průmysl je hrozné zlo? Ne, jako pro mě to je třeba horší neště, než možná, jako netočila jsem teda o mase, jo, ale vlastně mi to v ten moment přišlo jako daleko horší, to mlíko. Že takový nenápadný, plíživý a moc se o tom neví, no. Že to maso je takový, že to každý vidí, že jo, tak je to živá bytost a nikdo nechce jako zabíjet živý bytosti, ale to mlíko vlastně taky zabíjí, no. A zabíjí hrozným způsobem, protože ten život těch krav je opravdu jako nadřeň, ten je nadřeň, ten oni prožijou v bolesti. Těch, kolik, tam je, myslím, ten věk je asi 4 až 5 let, průměrný věk jako krávy v kravíně. Takže to oni prožijou prostě v bolesti. No. A jestli znamete, že by mohli žít 20 let někde na pastvě? No, povídejte. Že kvůli mléku je spotřeba, hrozná spotřeba vody, tak mě by zajímalo, v čem to je, nebo
proč to tak je? No je určitě obrovská spotřeba vody a právě proto taky se dojí jenom dvakrát, maximálně třikrát jako za den a ta farmářka dokonce jako ta dojila jenom jednou denně. Kvůli spotřebě vody, no, a kvůli potřebě elektřiny, protože se dojí těma, nedojí se ručně, že jo, dojí se prostě dojnicema, to se všechno musí promývat prostě pořád dokola, proplachovat, jo, to jsou obrovský systémy, které jsou natažený v celém jako kravíně, takže to jsou prostě hektolitry vody. No, to samozřejmě je energeticky vůbec jako náročný. No a vůbec to dojení pro tu krávu je nepříjemný, že jo, protože oni jí teda dají to dojící zařízení a ona jim to skopává, protože jí to je nepříjemný. No tak oni to tam takhle neúnavně dávají a já jsem tam třeba byla v té velké dojírně, tak oni říkali, no to tady to nadojila jenom 16 litrů, no to je málo, tak to tam ještě prostě strkali, aby nadojila aspoň o ty 2 litry prostě víc, jako, jo, že každá kráva musela nadojit aspoň. Jako tam byl limit, oni měli nějaký ty hodně dojený krávy, tak tam bylo fakt těch 30 litrů nebo 35 litrů na to jedno dojení. Jo, to. A to museli ty krávy dát, jinak je nepustili. Oni teda říkali, že je tam plaším s tím mikrofonem, že to normálně tolik neskopávají, ale když jsem tam byla, tak to skopávali teda jako opravdu hodně. A tam jsou taky hrozná zranění, no, v těch dojírnách. No, můžu se ještě zeptat, jestli ty velkochovy, teda ten velkochov, anebo ta paní dostávaly nějaký dotace, nebo protože kamarád dělá právě v jednom jakoby mléčným průmyslu a říkal mi, že pokud jakoby dostávají nějaký dotace a nesplňuje to nějaký limity, tak vylijou prostě denně několik desítek, možná i stovek litrů prostě do odpadu jenom tak. Tak jsem se jenom chtěla zjistit, třeba to by nebylo řešení, který jakoby to mlíko, který jde do odpadu, tak proč nedávají třeba jakoby těm telatům, což jakoby pro mě nepochopitelná jakoby věc. A jestli teda jakoby jeden z těch, buď ta paní nebo ten velkochov třeba brali dotace a dělali nějakou takovou věc taky, nebo je to až novinka teďka posledních jakoby let? Ne, myslím si, že to mlíko oni dávají těm kravám a že se toto opravdu stává. Ty dotace tam jsou, ty velkochovy na ně dosáhnou, pokud jsou právě jako v tom welfare chovu, ale zase, oni říkali, že je to hrozný jako papírování a kolikrát to vlastně vůbec není vůči těm krávám vstřícný, ba naopak, jo, že to je trošku jako, ne, no, není to asi úplně, asi se v tom neshodnou ty marketingový odborníci s těmi zootechniky. A u těch malých farem, tam ona vůbec nebyla schopná, třeba, ona říkala, já bych chtěla být třeba bio, chovatel, jo, ale já nejsem schopná ty papíry vyplnit, já prostě jako na to nemám IQ, ani čas, ani chuť, a tak to radši jako prostě si tady dělám po svým. Takže to jako jsou ty dotace, ale musí se umět čerpat, no, to je prostě problém ve všem. Ale ty velkochovy určitě jako nějaké dotace mají. Já říkám, oni to hlavně dotují z toho chovu, toho masného dobytka. Jo? Ten mléčný průmysl. Tam jaký problém, když oni by ty krávy vybili, nebo by oni přišli, tak oni už je neobnoví ten chov. To už je jako pro ně nereálný, to už je taková investice, takže oni se to snaží držet, i když jsou ve ztrátě a věří, že jednou ve ztrátě nebudou. Jo? A tam se to pohybuje, že za ten litr mléka je nějakých 6 korun 70 výkupní cena a už to bylo třeba i 10 korun skoro, jo? Jako je jeden rok, jo? Ale pořád to tak jako kolísá a myslím si, že jsou tak 50 halířů na každém litru mlíka jako v mínusu, no, teďka. Ale to je, jako není jenom v Česku, to je jako všude, to je trend jako světovej. A právě ta paní tam na konci toho dokumentu pokládá tu otázku, že to není trošku jako postavený na hlavu, když to mlíko nikdo nechce, protože ta výkupní cena je teda tak nízká, že evidentně nemá žádnou hodnotu a žádnou cenu. Tak proč vlastně ty krávy hnát do toho maxima, aby dojily těch 60-70 litrů denně, když vlastně to mlíko potom nikdo nechce a vylíváme ho. No. To ona tam vlastně se pokládá sama sobě jako na konci. Takže ona třeba to dělá tak, že ona krmí ty krávy míň, aby měla jenom to mlíko, co potřebuje, protože ona z toho dělá nějaký sýry a nějaký výrobky, takže aby si pokryla tu svoji produkci. Ale samozřejmě ona taky není živá jenom z toho mlíka, jo? To by vůbec nešlo. Ona chová prasata, nevím co všechno, a má nějaký pole, takže.
A ještě mě jako říkali v tom Velkochovu, že si myslí, že u nás vlastně ani žádný biomlíko být nemůže, protože tam je ještě taky podmínkou to, že oni musí ty krávy jíst jenom potraviny nebo prostě jenom z bio řetězce, jo? Jenom prostě museli by mít nějaký bio obilí nebo něco takového, a to u nás vlastně moc není možný, aby bylo jako krmný bio obilí, že stejně v té půdě jsou nějaký, oni by to jmenovali, látky, které by určitě neprošly, a že pochybují o tom, že u nás vlastně může vůbec nějaký takový biochov opravdu existovat, i když existují, jo? Ale zase nevím, neskoumala jsem to, určitě by to stálo za to. Nehledě na to, že to je taky, že oni nemůžou ty krávy v tom biochovu léčit těmi antibiotiky, a to pro ně hrozně náročný, jo, protože to je potom, když ta kráva má, dostane ten zánět a oni to nemůžou vyléčit, tak oni ji musí utratit. Tak tady na jatka, takže pro ně to je ztrátový, tak zase jako, jo, stalo by to asi za blížší pohled, to biomlíko. I když jsem si taky jako tak hodně dlouho ještě po tom dokumentu nalhávala, že to je řešení. Tak jestli všechno, tak po ještě někdo. Jo, tak já vám děkuju. Tak si když tak poslechněte Tekutou lásku nebo Cestou mléka, a můžete mi napsat, když vás něco bude zajímat.